Společnost Carpras dodává na trháčky té nejvyšší kvality již déle jak 20 let. Před několika lety přinesla na trh háčky série ATS, které se za tu dobu staly velice oblíbenými mezi předními kapraři po celé Evropě. Tyto háčky jsou výjimečné svojí povrchovou úpravou. Jedná se o povrchovou úpravu s názvem ATG neboli Antiglare. Tato povrchová úprava je jedinečná v tom, že při jejím nanášení nedochází k přehřívání háčku a tím si háček udržuje perfektní pevnost. Tato povrchová úprava odolává výborně korozi a díky tomu si háčky udržují vysokou ostrost po velmi dlouhou dobu. Jedná se o háčky typu Longshank Nailer, Continental Snake Hook, Gladiator LS, Centurion 2000 a Cranked Hook. Pro lov na volnou vodu se hodí háčky Longshank Nailer a Gladiator LS. Pro chytání v těžkých podmínkách je ideální volbou háček Cranked Hook nebo Continental Snake Hook. Ideálním allrounderem je potom háček Centurion 2000, který je vhodný pro všechna použití. Společnost Carpras zcela záměrně nedodává na trh háčky bez protihrotu. Háčky bez protihrotu totiž při zdolávání a větším tlaku v tlamce mohou cestovat a tím pádem způsobovat velké tržné rány. Háčky série ATS si od uvedení na trh našly velké množství spokojených uživatelů, a to kvůli tomu, že byly koncipovány pro lov na kontinentálních vodách a jsou díky tomu velice ostré a pevné. Za sebe mohu s naprostým klidem říct, že se jedná o nejlepší háčky pro lov velkých kaprů, které se v tuto chvíli na trhu nachází. Během natáčení se za námi zastavil také Jirka Skopek-Smajer. Tenhle vtipálek za námi nepřijel jen tak, ale přivezl s sebou také novou kolekci oblečení Trekker, která vypadá opravdu skvěle. Jedná se hned o několik naprosto parádních kousků. V nabídce naleznete například nové klobouky a kšiltovku. Jirka se uvolil k roli modela a vy si tak máte možnost tyto nové produkty detailně prohlédnout. Nás rozhodně zaujaly nové kapsáče Ripstop v olivové barvě, které nabízejí skvělý komfort a variabilitu, a to vše za super cenu. Moc hezký design, příjemný a pohodlný materiál, to je nová trekkerácká mikina Aztec Hoodie se zajímavým motivem na zádech. Mikina disponuje velkou přední kapsou, pevnou kapucí a celkově je velmi precizně zpracovaná. Další novou mikinou je také mikina Earth Hood, nabízená bez azteckých motivů a v barevné kombinaci. Trekker nabízí v nové kolekci i velmi hezká trička. To, co vidíte, je nové polo, ale v nabídce jsou samozřejmě i trička bez límečků. Naleznete zde i variantu Aztec, která vám perfektně sedne i k nové mikině. Tady již pomalu končí naše reportáž a již teď jsme zvědaví, co si pro nás Karel Nikl připraví příště. Tak, ohlí klacky a na nich dvacky!